Přijeli jsme se sem podívat, protože Dušan Rezena se pozval, že je tady nějaký majáles, nebo jak to nazývat, nevím. Takže jsme tady a teď uvidíme, co sebe vydá. No tak je to automobil Wolseley Hornet. Je to rok 34. Bylo to sem dovezený z Anglie. No. Já už jsem prakticky druhý kupec. No. Je to 1220 v obsah. Tady ta značka, ten typ by měl být jediný v republice. Yeah!
Tak ještě jednou, dobrý podvečer, tady dost. Děláme si takový mejdan. Mimochodem, my jsme si dali pivko a je vynikající teda. Skvělý. Chtěl jsem se vás zeptat, kdo se na tom hodně podílel. Na tady té organizaci tohohle rockfestu. Myšlenka tohoto festivalu v podstatě vznikla při večerní akci, kdy se tady sešli kamarádi Dušan Reznar a Honza Richter z Domušic. A v podstatě to byl takový prapůvod, jako jo, že tady máme optimální místo a byla říkám, to je skvělá myšlenka, protože proč ne, máme tady pivovar, restauraci, tak pojďme teda se do toho pustit. Dalšího, koho jsme do party od spoluorganizátorů přibrali, byl Pavel Plechář, který má citový vrch hudebniny a ten se zhostil takové té role a pozice organizátora a komunikace s kapelama a rádiama, médiama. Takže to byl Pavel Plechář, Citolip a v podstatě ten i teď řídí chod toho festivalu, co se týče komunikace a organizace přesunu změn s kapelama. Pavel Plechář byl i ten, co nám pomohl domluvit to spolupráci s rádiem Beat, které nás mediálně podporovalo. Takže já se jmenuji Pavel Plecháč a dostal jsem od Karla vlastně úkol, abych tady zajistil kapely na ten první ročník tadyto pivního festivalu. A to byl můj úkol a strašně rád jsem se ho zhostil. Tak já jsem tady zařizoval stage, kde vlastně jsem zařizoval zvukovou techniku a kapely, které tady vystupovaly. Bylo mi ctí se zhostit tadyto úkolu. Chtěl jsem poděkovat všem kapelám, kteří tady vystoupili dneska na tomhle pivním festivalu a moc jich vážím, jak tady zahráli a jak se k tomu postavili profesionálně. Díky.
jsem Janoš Vaculík, byl jsem pozván na pěvní slavnosti do Mutějovic. Je tady bezvadná atmosféra, muzika hraje, výborné jídlo, pivo taky chutná, takže příště, až bude, tak zase přijďte. Oh,